Jeden z největších podnikatelů v dějinách, o kterém jste nejspíše nikdy neslyšeli, byl Japonec Konosuke Matsushita. Narodil se v roce 1894 jako nejmladší z 8 dětí a vyrůstal na farmě. V 15 začal pracovat pro elektrikářskou firmu a díky své pracovitosti byl několikrát povýšen. Už ve 22 letech byl inspektorem, což pro něj byla nejlépe placená pozice, jaké mohl ve firmě dosáhnout. Chtěl však více a tak navrhl vylepšenou zásuvku, kterou ukázal nadřízeným. Ti ji odmítli. Matsushita neviděl ve firmě budoucnost a tak si založil vlastní. Prvních pár let v ní dělal úplně všechno. Navrhoval nové výrobky a taky je sám prodával. Když se mu začalo dařit, už to všechno nemohl stíhat sám. Tak najal zaměstnance, aby se místo každodenního provozu mohl věnovat celkové strategii firmy. Aby se neopakovalo to, co sám zažil jako zaměstnanec, kdy vedení odmítlo jeho inovace, založil ve firmě nezávislé divize, kde měli zaměstnanci a vedení větší kontrolu. Ostatní japonské firmy to časem napodobily a Matsushitovi se začalo říkat bůh managementu. Když Matsushita v roce 1989 zemřel, byla jeho firma Panasonic největší výrobce spotřební elektroniky na celém světě. Tento příběh ve své knize Žebřík bohatství vypráví Nick Maggiulli a ukazuje na něm hlavní myšlenku svého nového způsobu, jak přemýšlet o budování bohatství. Na různých úrovních bohatství musíme volit jiné strategie, abychom se dostali dále. Matsushita začínal na farmě, stal se z něj zaměstnanec, vybudoval si kariéru, aby následně skončil a založil vlastní firmu, kde se o vše ze začátku staral sám. Později začal delegovat a zaměřil se na škálování firmy a celkovou strategii. Kdyby nic nezměnil, nikam by se neposunul. Kdyby nepracoval tvrdě, nezažil by kariérní postup na inspektora. Kdyby si jako inspektor nevybudoval dostatečný majetek a zkušenosti, nikdy by nemohl dát výpověď a začít jen tak podnikat. Kdyby trval na tom, že ve svém podnikání bude ovšem rozhodovat sám, nikdy by jeho firma nevyrostla na mezinárodní úroveň. Co fungovalo na jedné úrovni a posunulo ho dál, to by mu později bránilo v dalším postupu. V této už 3. epizodě podle knížky Žebřík bohatství od Nicka Maggiulliho se podíváme na pravidlo 1% pro vydělávání peněz a jak zvýšit své příjmy podle toho, kde se nacházíte. Nick totiž věří, že vyšší příjem dnes je základem vyššího bohatství v budoucnosti. Samozřejmě jen když všechno neutratíte a jste schopni pravidelně šetřit. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy vítejte v investiční bramboře. V předchozích epizodách odkazy na ně najdete pod videem, ale nemusíte se na ně teď dívat, pokusím se vše stručně zopakovat. Tak v předchozích epizodách jsme si řekli o pravidlu 0,1% pro šetření. Když je vaše bohatství, vaše likvidní čisté jmění 1 milion korun, tak si nemusíte lámat hlavu s útratami okolo 100 korun, což je 0,1% vašeho bohatství. I kdybyste každý den utratili 100 korun, nijak negativně to neovlivní vaši situaci do budoucna. Naopak, pokud má někdo majetek jen 10 000 korun, je pro něj každá koruna dobrá a nad každou útratou vyšší než 1 koruna by měl přemýšlet. A teď si představíme obdobné pravidlo, ale pro vydělávání. Jestliže základem pro budování bohatství je vysoký příjem, a to, že z něj dokážete šetřit, tak podobně jako u pravidla pro utrácení existuje nějaké procento, kdy dává smysl do příjmu či práce investovat čas a úsilí. Pro každého bude smysluplný dodatečný příjem jinak vysoký. Například pro člověka, který má jen 10 000 korun, je přivýdělek 1000 koruny významný, protože tím své bohatství zvedne o 1000 korun. Ale kdo má milion, tomu se bohatství zvedne jen o 0,1% a nejspíše by udělal lépe, kdyby svou energii směřoval k jiným výdělečnějším činnostem. Samozřejmě pokud najde na ulici 1000, tak stojí za to, aby se ohnul a zvedl ji. Všechno samozřejmě stojí na tom, kolik vás daný výdělek stojí času a úsilí, takže k tomu přistupujte s rozumem. Jelikož 0,1% je pro naše bohatství při utrácení triviální a nijak ho zásadně neovlivní, tak nám taková částka ani nepomůže budovat bohatství a tudíž má pro nás takový příjem pramalý význam. O jaký příjem byste se měli na své úrovni bohatství zajímat? Podle Nicka je to 1% vašeho bohatství. Pokud vám nějaká příležitost, prácička nebo úsilí zvýší bohatství alespoň o 1%, má pro vás smysl. Jinak se na to raději vykašlete.
Pro jednotlivé úrovně bohatství to vypadá následovně. Přičemž částky jsou v dolarech a pro Američany, ale kdo se nad tím zamyslí, ten si dokáže sestavit svůj vlastní žebříček v korunách nebo eurech. Nejde o přesná čísla, ale o myšlenkový rámec. Pro první úroveň, nižší třídu s majetkem do 10 000 dolarů se vyplatí práce placené od hodiny, a to za 10 až 100 dolarů. Druhá úroveň, dělnické či pracující třídě s bohatstvím od 10 do 100 000 dolarů se vyplatí kvalifikovaná práce, kde už je potřeba nějaké specifické znalosti, zkušenosti a dovednosti, a to za částky okolo 100 až 1000 dolarů. Na třetí úrovni se střední třídě s majetkem 100 000 až 1 000 000 dolarů vyplatí postupovat po kariérním žebříčku, zkusit nějakou vedlejší činnost nebo bokovku a drobné investice ve výši 1000 až 10 000 dolarů. Jo, 10 000 dolarů není drobná investice, ale když máte 1 000 000, tak je to jen 1% vašeho majetku. Čtvrtá úroveň, vyšší střední třída s majetkem 1 až 10 milionů dolarů by měla své úsilí směřovat do změny kariéry, podnikání a středně velkých investic a vyplatí se jim to u částek 10 až 100 000 dolarů. Pátá úroveň, vyšší třída s majetkem 10 až 100 milionů dolarů se může věnovat růstu svého podniku a velkým investicím o hodnotě 100 až 1 milion dolarů. No a na šesté úrovni 100 a více milionů dolarů budujete velké koncerny, nadnárodní firmy a řešíte významné investice o hodnotě 1 milion a více dolarů. První postřeh je, že čím výše budete na žebříku bohatství, tím více příležitostí pro vás bude finančně nezajímavých. Zatímco na první úrovni je pro vás prakticky jakákoliv práce zlata, tak na druhé úrovni už byste si měli vybírat a hledat lépe placené příležitosti. Druhý postřeh, čím výše jste na žebříku bohatství, tím méně času pracujete pro peníze a tím více peníze pracují pro vás. Sem patří podnikání, kde zaměstnáváte ostatní, aby vám pomáhali vydělávat peníze, a investice, kde k tomu samému používáte peníze. To jsou tedy příležitosti, které podle Nika dávají pro dané úrovně největší smysl. Avšak nemusíte se tímto pořadím řídit. Je to jenom minimum, které potřebujete, abyste se mohli posunout dále. Nic vám nebrání využít strategii na vyšších úrovních. Jen pozor na to, že tyto strategie jsou riskantnější než ty na nižších úrovních. Začít úspěšně podnikat je mnohem těžší, než pracovat za hodinovou mzdu. V práci velice pravděpodobně dostanete zaplaceno, uhradí za vás zdravotní a sociální, budete mít jasně danou pracovní dobu a dostanete dovolenou. Zatímco při podnikání žádné takové jistoty nemáte. Naopak podnikání vyžaduje, abyste do něj peníze dávali, než se začne dařit. A šance, že se vám to povede, je poměrně nízká. Za každého člověka, který prodal firmu za 10 milionů dolarů, je násobně více takových, kteří v podnikání neuspěli. Čísla v USA jsou jasná. 25% podniků skončí první rok a 65% do 10 let. Našel jsem i nějaké nemoc povzbudivé české statistiky. V prvním čtvrtletí roku 2025 zaniklo v České republice přes 4600 společností. Za první polovinu roku 2025 vyhlásilo bankrot 3180 podnikatelů fyzických osob. A v roce 2024 bylo prodáno přes 23 000 insolvenčních návrhů. Au, jak říká Nick, strategie na 5. a 6. úrovni znějí krásně, než se jí musíte sami věnovat. Proto se zamyslete, která strategie je vhodná pro vás. A v různých fázích vašeho života to budou jiné strategie. Někdo má třeba sklony a talent k podnikání, jiný zase potřebuje více zkušeností, než začne na vlastní pěst. Je snadnější pouštět se do strategií na vyšší úrovni, když jste si prošli těmi předchozími. Takhle to udělal Konosuke Matsushita. Myslíte si, že kdyby z farmy šel rovnou zakládat firmu, tak by uspěl? Ne. Každý jednotlivý krok byl pro něj klíčový a musel si ho odpracovat, než se mohl odrazit výše. Ono je taky lepší vybudovat si finanční rezervu. Kdo má našetřeno, ten má více možností a může více riskovat, protože když to nevyjde, má odkud brát. Nick to přirovnává k šachům. Některé tahy figurkami vypadají v určitou dobu jako špatné tahy, ale o pár kol později může ten samý tah změnit hru ve váš prospěch. To, jestli je tah dobrý nebo špatný, záleží na tom, kdy ho zahrajete. Zatímco pro jednoho člověka v určitém kontextu může být jedna strategie špatná, pro jiného v jiné situaci to může být to nejlepší, co může udělat. A nejtěžší je vědět, kdy udělat změnu. S tím může pomoct právě žebřík bohatství. Jak budete po žebříku šplhat, mělo by se měnit vaše přemýšlení o tom, co děláte a za kolik.
Většina lidí začne prací pro peníze, ale měli by časem přecházet k tomu, aby peníze pracovaly za ně. Ze začátku je náš příjem svázaný s naším časem. Vyděláváme jen když pracujeme. Jak to ale udělat, aby byl náš příjem postupně méně závislý na našem čase? Zde si vzal Nick na pomoc Navala Ravikanta a jeho koncept páky. O almanachu Navala Ravikanta mám když tak v členské sekci celou bonusovou epizodu. Nejde pouze o finanční páku, ale v širším slova smyslu o cokoliv, co vám umožní znásobit výsledek vaší snahy. Patří sem práce, kapitál, obsah a média a kód, software. Práce je nejstarší forma páky. Každý z nás je omezený množstvím hodin, které můžeme pracovat. Jak tedy udělat více práce, aniž by nás to stálo všechen čas? Najměte si lidi, aby pracovali pro vás. Za to jim platíte odměnu. Odměna by logicky měla být menší, než jaký zisk vám vydělají, jinak to nedává smysl. Nevýhoda je, že lidi jsou lidi. Domluva s nimi a jejich řízení je náročné. Potřebujete mít dobré komunikační a personální schopnosti a být vůdčí osoba. Práce je dobrá páka od 3. úrovně výše. Další je kapitál, čili peníze. Buď si je půjčíte, nebo je získáte od lidí, kteří je mají. Například je přesvědčíte o svém podnikatelském záměru, nebo že jim je dokážete více zhodnotit skrze investice. Kapitál vyžaduje specifické dovednosti. Hlavně se musíte umět prodat, jinak vám nikdo peníze nesvěří. Taky musíte být emočně vyrovnaní, protože operovat s velkými částkami může být na hlavu. Je to stresující a spojeno s vysokým finančním rizikem. Kapitál je taky vhodný od úrovně 3 a výše. Třetí je obsah a média. Sem patří psaní knih, článků, blogů, točení videí, podcasty, hudba, grafika a tak dále. Cokoliv, co můžete za pomoci internetu a sociálních sítí dostat rychle ke stovkám až milionům lidem. A může to dělat prakticky každý, není zde žádná bariéra vstupu. Problémem je, že to opravdu dělá každý a konkurence je tak vysoká. O pozornost soutěžíte se světovými celebritami, baviči a hudebníky. Vybudovat si publikum a fanoušky je náročné a v dnešní době je obsah velice krátkodobý, pokud nemá vysokou kvalitu nebo to není evergreen. Takže musíte pořád dělat nové věci. To je vhodná páka pro úrovně 2 až 4. A poslední je kód, software. V dnešní digitální době je jednodušší než kdy dříve za pomoci textových pokynů získat obrovskou páku. Kdo dnes nepoužívá apky, webové stránky nebo nehraje hry? Příležitosti a škálovatelnosti jsou nekonečné. Problémem jsou technické dovednosti, schopnost programovat, udržovat kód funkční a přizpůsobovat ho updateům a vývoji. A bez dobrého marketingu se taky daleko nedostanete. Kód je zajímavá páka pro lidi na 3. a 5. úrovni. Kdybych měl tuto epizodu shrnout, tak to, co děláte pro peníze, by se mělo měnit s tím, kolik jich máte. Bohatství se buduje z příjmu a je velice těžké zbohatnout s nízkým příjmem. Dnešní příjem je základem vašeho budoucího bohatství. Abyste svůj příjem zvedli, musíte zvolit správnou strategii a páku. Typicky to bude získávání dovedností, vzdělávání a budování vlastního bohatství, které pak s pákou dokážete znásobit. Můžete zvolit libovolnou strategii i z vyšších úrovní, ale vzpomeňte si na Konosuke Matsushitu. Občas je lepší jít krok za krokem. Roste tak pravděpodobnost vašeho úspěchu. Některé věci taky vyžadují svůj správný čas a když se do nich pustíte ve špatnou chvíli, selžete, i když v jinou dobu byste uspěli. Tohle samozřejmě nejsou veškeré rady pro jednotlivé úrovně. Nick se všem úrovním, vhodným strategiím a rizikům věnuje v mnoha detailních kapitolách. Na ty se ale podíváme zase někdy příště. Pokud vám má videa pomáhají šplhat po žebříku bohatství, budu rád, když mě podpoříte na mé vlastní cestě. Buď jednorázově přes QR kód na obrazovce, nebo pravidelně skrze členskou sekci, kde najdete celou řadu bonusových epizod a každý měsíc jednu novou. Odkaz na členskou sekci najdete pod videem. Díky moc za sledování a vaši podporu. Uvidíme se v příští epizodě a pamatujte, kdo umí hospodařit s penězi, ten prožije bohatší život. Bye bye.